Já vás tady všechny vítám a přeju moc krásný den. Rozhoduju se udělat video, na co si dát pozor, co nepřehlednout v dubnových energiích. Protože já tenhle ten duben trošku vnímám jako, že těžší energie nebo těžší vibrace, ale je to proto, že s tímhle tím rokem nám to dává určitou energii, která z nás může začít vytahovat náš potenciál. Jo? A ten, kdo tomu třeba úplně až tak nerozumí, může to svým způsobem zastavovat. Ale z toho zastavení můžete být právě nervózní, jo? A můžete právě v sobě zaprvé vnímat obrovskou beranovskou sílu, která vás může vést ale ke zbrklosti nebo unáhlenosti, takže na tohle pozor, protože ten duben je čtyřka a to nám zase říká zastav se, jo? Čtyřka je židle, jo? A teď máte právě vytáhnout ze sebe to nedořešené, nesplněné nebo i to, čeho se třeba bojíte, jo? Takže vlastně teď se tohle to může dít. A duben právě je důležitý možná překonat, spíš jakoby naplánovat, jo? Co chci a co nechci, no? Než jít jakoby úplně do té akce. Jo? Takže teď si udělat možná pořádek v těch restech, který vlastně mám, udělám si pořádek, co chci dál, co už vlastně nechci mít v tom svém životě a udělat si takzvaně pořádek. Takže tohle to se teď bude dít a proto teď na co si dát pozor a co nepřehlednout. Takže já jsem tady připravila 3 balíčky, to znamená pro první balíček je tady červená pastelka nachystaná, druhý balíček je žlutá a třetí modrá. Takže vybírejte intuitivně. Já vám chci zatím poděkovat za vaše krásné komentáře, které mi píšete. Děkuju. A děkuju vám taky za vaše lajky a za vaše odběry. Tak jo, já si myslím, že 3 a 2 si dáme stranou. A podíváme se na balíček číslo 1. To znamená, na co si dát pozor, co nepřehlednout. Rozkvět, krásné. Tahle karta vás vyzývá, abyste žili v hojnosti. Jo, totálně a intenzivně. Žít na maximum. Vidět tu krásu života. Jo, vzít si z toho života jen to dobré a skvělé. Jo, máte na vybranou. Protože teď si můžete uvědomit svoje nebo uvědomovat si svoje pocity. Jo? To znamená, čeho se bojím, čeho se nebojím, kde je mi dobře, kde mi není dobře a začít vyhledávat jenom to krásné. Protože my žijeme o pocitech. Jo? Protože pokud já žiju v radosti a v tom šťastným, v tom zamilovaným, v tom krásným, tak si přitahuju tyhle ty nádherné energie do života. Ale pokud budu žít ve strachu, no tak si přitahuju strašidelné události. Takže tady je důležitý si vzít to krásné, protože když se podíváte zpětně ve svém životě, tak už víte. Víte, co je hezké, víte, kde je nebezpečí a kde si vlastně můžete udělat ten pořádek. Takže po vás se chce, abyste žili naplno. Teď je jaro, všecko opravdu taky rozkvétá a je to všecko krásné. Takže je to i takový balzám na duši. Jo? Takže vidět to hezké. Nepřehlednout tu krásu. I ve vás tu krásu, jo? To, co umím, to, co znám, jo? Začít umět využívat, jo? Takže podíváme se na daný stav. Tak, Teď bych řekla, že teď můžete přicházet jakoby sami k sobě, jo? Sami do sebe bych řekla. Já bych tady vnímala i takové studium, i když si nemyslím, že by to bylo přímo o tom studiu, ale můžete stát na startovní čáře, kdy skutečně teď můžete objevovat úplně nové věci. Ale já bych to spíš viděla, jako že si začnete spíš uvědomovat, jo, vlastně svoje pocity, to znamená, jestliže jsem šťastná, tak si přitahuju opravdu ty hezké věci. A tohle je důležité si třeba rozpomenout, třeba i zpětně, co se vám v životě povedlo, jo? A jak jste byli vnitřně nastaveni třeba v tu chvíli. A tohle je třeba teď se k tomu jakoby zpětně vrátit, kde se mi co povedlo, kde se mi co nepovedlo a vlastně proč. Jakým jsem měla rozpoložení, co jsem tam řešila, co jsem i měla v hlavě, jo? Na co jsem myslela, jaký emoce. Tohle teď právě máte prozkoumávat, abyste objevovali vlastně tu krásu života v sobě a možná zjistili, že si sami tvoříte ten svůj život. Jo? Takže teď je tady důležité, abyste si začali věřit. Mně jde o to, abyste si začali věřit. Abyste věřili v tu krásnou cestu, jo? Protože život není jednoduchý, ale tady je důležitý, abyste si uvědomovali, proč se mi někdy daří a někdy ne, protože je to všechno ve vás. A to tady chci právě říct. Je důležité ještě si uvědomit, že vám hodně záleží na možná na tom, co žijete, možná i na druhých, ale tady je důležité taky to právě jakoby umět pustit, jo? Začít žít skutečně to svoje. Jo? Takže propustit,
to, co už mi nenáleží, to, co vlastně mě zatěžuje, jo, a tohodle se jakoby zbavit, uzavřít, nebo vyřešit, dovyřešit, je to úplně jedno. Netáhnout už něco, co mě ten život stěžuje, jo. Takže když jsem v něčem, tak to pojmenuju a vyřeším, najdu to východisko. A pokud se právě budete zaobírat tím, jak tuhle tu situaci vyřešit, no tak vám ta prostě informace přijde. Ale vy se tomu musíte otevřít. Jo? A hrát si s myšlenkama. Tak, máte tady, ano, nesete si tady nějakou minulost. Možná zase právě něco, co vás naučili rodiče. Je to dost možný. Někdy děláme to, že to vlastně za ty rodiče jakoby přebíráme. A teď, chce se vám tohle toto žít? A nebo chcete žít úplně tu svoji cestu? To je možná právě to odevzdat ty strachy, odevzdat ty zátěže a právě se tady tím osvobodit. Takže opravdu vypustit. Vůbec se tohle nemusíte bát, protože vaše rodiče už svoje životy zvládli, jo? A mají je nějakým způsobem nastavený a vy se teprve teďko hledáte. A je na vás, jak si to vlastně vytvoříte, jak si to nastolíte. Tohle to je jenom na vás, protože i ty rodiče vám nepomůžou. Oni vás můžou politovat. Oni vám mohou pomoct třeba slovně, jo? Ale nemůžou vám pomoct. Tak tady je důležitý jakoby si začít zodpovídat za to svoje, jo? Proč jsem v této situaci. Jo? Jestli opravdu to tak musím mít, anebo si to právě dneska můžu změnit. Máte na to sílu a hlavně si to jakoby vykomunikovat, jo? Prostě vlastně tvrdě, ne s emocema. Pozor taky na to, protože teď se může dít to, že to může být hodně emoční právě měsíc, takže je důležitý, abyste právě si to řekli jasně a stručně, když tak řeknu. To znamená, já ti to tady oznamuju, já to chci mít prostě takhle a nemusíte se ani hádat a nemusíte prostě ani bojovat. Jo? Prostě já jsem si to takhle nastavila, věř mi, já to zvládnu a prostě já to takhle chci mít. A zatím si právě máte jít. A právě tady tu, toho berana v sobě, tu beranovskou energii právě k tomuhle máte využít. Vzít si ten život do svých rukou. Nemusí to být zatím v tom, že bych to začala vytvářet, může to být zatím v tom plánu. Ale i ten plán je hodně důležitý. Tak, a tohle vás právě přivede do té harmonie, jo, do toho krásného pocitu. Přesto, že tady, jak jsem říkala, že vlastně dáváte přednost všem těm druhým, nebo vám hodně na nich záleží, tak teď je důležitý, aby vám teď záleželo hlavně na vás. Nejdřív na vás a pak teprve na těch druhých. Protože si vemte, pokud chcete vyhovovat druhým, tak stejně všem nevyhovíte. Jo? A ubližujete si tady tím. Takže já se dám do popředí, já se dám do harmonie, pak budu spokojená, budu právě v tom rozkvětu a můžu to učit další, můžu je nakazit, můžu jim to ukázat. A o to tady jde. Prostě ukázat, že to jde. Vy jste silní jedinci. Jo? Vy jste silní jedinci. Tak. A máte tady úžasnou cestu, která tady v podstatě je už dobře naplánovaná. Samozřejmě, můžou být tady ještě strachy, ale zase to může být jakoby učení. Jo? Pozor na to, abyste si tam můžete ještě totiž, jakoby, je to pro vás něco nového. A vy budete prostě rozhodnutý, vy půjdete prostě plný síly, ale pak se může něco stát, nějaká zkouška, která vás zase může zdolat a zase jakoby můžete padnout na držku. Prosím vás, tohodle se nebojte. Tady je teď pozor na to, jak se vlastně budete cítit, jak se budete vnímat a zase si uvědomovat to svoje rozpoložení, co jsem říkala na začátku. Proč to takhle zase mám? Není to náhodou něco starého ve mně? Není to nějaký starý strach, který já už dneska můžu zpracovat? Jo? Takže pozor na to, protože mi jde tady o to, aby vás ty druzí ještě neovládli. Jo? Vy tady budete nastavený, vy prostě budete chtít. Někdo na vás třeba zakřičí, zatlačí a vy se rádi, nebo rádi. Vy se zase zpátky vrátíte do toho původního. To už se nesmí stát. Vy teďko tady to musíte vypustit jakoby s tou hlavou, jak se oni cítí, co to s nima dělá. Tady jsem teď já. Tohle to je hodně důležité. Já se na to ještě podívám. Jo, vytáhnout ze sebe to vnitřní dítě, to je hodně důležité. Máte tady boží oko, ale tady to rozhodnutí je hodně důležité. Takže vy si tady ještě můžete opravdu prát, možná sami se sebou, ale to k tomu beranu opravdu patří, protože můžete v sobě bojovat. Jo? Jedna strana chce tohle a druhá chce tohle a je to úplně v pořádku. Dobře, ale tak tady si pojmenujte. Dobře, já zůstanu tady, jak mě bude. A nebo vidím tuhle a půjdu tohletou cestou, jak mi bude. Tady tím si pomůžete. Jo? A podíváme se, na co si dát pozor. No, abyste nezaspali dobu. Protože tady ten duben pro vás bude hodně, ale hodně
posunující mi tam jde, jo? Prostě opravdu jdete prostě skokem, skokem dopředu. Takže nenechte si to vzít. Akorát ten skok, vy nepřeskočíte ten duben. Vy si tím musíte teda projít, jo? Takže to je přesně ono. Ale podíváme se na rady. Vy to zvládnete. Na radu pro první balíček. Manželství, ano. Tady je důležitý, abyste se právě spojili sami se sebou, abyste spojili tělo a duši, jo? Takhle je to myšleno. Protože pokud je to jenom ten plán, tak to jste vlastně u té duše jenom, jo? Duše plánuje, duše vás vede, ale potřebuje tomuto tělo, aby to šlo udělat. To duše bez těla nic neudělá. A to tělo zase bez duše taky ne. Takže důležitý je se spojit. Mám ten nápad, něco mě vede, ne něco, ale duše mě vede a já to budu následovat. Půjdu a udělám to. Jo, takže to je to, co tady máte udělat. Rozhodnout se a jít. Malý kručky, větší kručky, je to jedno, ale opravdu tam ještě můžou být zkoušky. A když si budete hrát, tak to nádherně zvládnete. Vy máte žít hrou. Jo, může to být pro vás úplně něco nového, ale já si myslím, že nějaký takový ty světlý chvilky, kdy vám věci vycházely, jste už zažili, tak je třeba se jenom rozpomenout. Jo, a znovu si to dát do toho svého života. A podíváme se, co vám tady, už se můžeme tady podívat. Je to taková mantra, jo. Minulost je pryč, budoucnost ještě nenastala, žijí nyní v tomto okamžiku. To je přesně, co se máte naučit. Když vás přepadne strach, tak si řekněte, jsem tady a teď. Ještě nic hroznýho se mi neděje, jo. Takže tohle to vám může pomáhat. Takže krásný, to by bylo pro balíček číslo 1. Já vám tímto děkuji za zhlédnutí, loučím se s vámi. A vítám tady balíček číslo 2. Takže se podíváme na balíček číslo 2 taky. Na co si dát pozor, co nepřehlednout v tomto dubnu nebo v tomto období. A je tady a teď, ano. Takže, to je přesně taky, jo, minulost už není, ale budoucnost také ne, jo. Tahle ta karta vás vyzývá, abyste se uvolnili od předsudků, od strachu, ale abyste žili právě otevření všemu, co k vám v danou chvíli může přicházet. Je třeba se ale nebát toho, když člověk třeba spadne, jo, je třeba oprašit kolena a jít dál a být právě v té přítomnosti, jo. Zase uvědomte si ty pocity, jo? Protože pokud žiju ve strachu, tak si přitahuju strašidelné události. Pokud si uvědomíte svůj potenciál, svoji radost, svoji nadšení, kolikrát jste to už v životě zažili, jo? Takový to i zamilování, kdy se vám všechno dařilo, tak to je přesně to, který ten pocit zase máte teď a tady vytáhnout ze sebe. Jo? Takže člověk, který chce žít v té přítomnosti, by neměl myslet, jo? Ale měl by vidět otevřené brány a být ctižádostivý, jo? Protože s tou ctižádostivostí se ten výsledek dostaví. Jo? Takže žijte tady a teď. Tohle to se opravdu naučte. Brát z té minulosti ty zkušenosti, ty jsou hodně důležitý, ale budoucnost taky je třeba znát, to znamená, vím, co chci a kam jdu. A to úplně stačí. Ale jsem v té přítomnosti, protože v té přítomnosti se děje to, že v tu chvíli si já určuju, co dál bude. A to je právě ty emoce, pocity. Takže pokud zůstanu klidná uvnitř za jakýchkoliv podmínek, tak prostě tím lepší projdu, než když se budu bát. A po vás se chce, přestaňte se bát. Žijte tady a teď. Tím si můžete pomáhat. Ale podíváme se na daný stav. Tak. Vy teď. U vás tady hraje velká role psychika, jo? Psychika, psychologie, jo, můžete si tím taky zabývat, to je úplně jedno, ale tady teďko opravdu, já bych to teďko vnímala na tu psychiku, protože vy si i teď, jakoby, možná teďko to můžete mít těžší, můžou se vám dít věci, kterou můžete procházet totální změnou třeba, jako, jo? Takže vy tady můžete mít zase strach, třeba můžete být po nějakým rozchodu, nebo mohlo přijít jste o práci, nebo jste mohli něco ztratit, tak je důležitý teďko tady právě už si nedělat ty starosti, ale vidět to, proč se mi to stalo, kam mě to chce posunout, protože pokud nejste tam, kde teďko jste byli a něco se vám rozpadlo, no tak tam být už nemáte.
Máte být tady a teď. A tou přítomností si vlastně naplánovat v tom dubnu další budoucnost, jo? Protože teď je to hodně důležité. Nejhorší je v tom jakoby ustrnout, jo? To je to nejhorší, co můžete udělat. Takže dobře, vypláču se, možná se i opiju, to je jedno, ale udělám tu tlustou čáru, jo? A prostě jdu dál, takže si to naplánuju, co dál. Tohle je hodně důležitý. Protože vy z toho nádherně vyklouznete a já bych řekla, že možná, když si třeba dáte tu sklinku vína, nemusí být o té opilosti, ani to moc nedoporučuju, jo? Ale dejte si tu sklinku vína, protože vám se uvolní hlava a právě na dně toho vína, já bych tady vnímala, že máte najít odpověď, jo? To znamená, nemusí to být hnedko víno, může to být i vypnutí hlavy v meditaci, může to být ve spánku, je důležitý prostě se teďko tady tím jakoby netrápit, nevracet se do minulosti, nebýt ve smutku, ale právě proč? Proč se mi to stalo? Proč, kam se mám dál posunout, jo? Proč už tady nemám být. A když se takhle budete ptát sami sebe, tak si odpovíte. A o to teďko tady právě jde. Jo, takže tak. Takže opravdu to psychiku je třeba si fakt nastavit, protože já mám takový ten pocit, že vy nezvládáte ještě samotu. Jo, to znamená, vždycky jste možná byli na někom závislí, nebo jste na někoho spolehali a to se vám teďko rozpadlo. To je přesně to, proč se vám to třeba teďko může dít. Takže tady nějaké to proč už může být vysvětlení. Zkuste si to pojmenovat, každý to můžete mít jinde a jinak. Jo, ale něco tady v tom smyslu je, že jste nezvládali buď samostatnost, nebo jste byli na někom závislí a vemte si, jak se vám žije, když jste na někom závislí. Asi moc dobře ne. Jo, takže tady je teď důležité, že teďko jste jako vypadli, ale tou přítomností tady a teď si můžete krásně nastavit, co bude dál, protože tady není cesta samoty, tady je cesta samostatnosti a to je velký rozdíl. Jo? Takže každopádně vás tady čeká cesta samostatnosti, ať máte partnera nebo ne, je to úplně jedno. Jo? Takže máte, víte, proč se vám něco rozpadá, proč o něco přicházíte. Taky, vy jste zvyklí táhnout. Jo, tíhu života, se vším si poradit, ale jakoby přes ten boj. A mi tady jde už, mi tady teďko něco uteklo, vytáhnout tu odvahu, v podstatě si to už začít tvořit a hrát si, mít to prostě jinak. Jo? To znamená, že vy jste zvyklí tahat to staré, možná ty druhé, ty brindy a tak dále, ale vy jste zapomněli totálně na sebe. A to je přesně to, že už to dělat nemáte. Protože jak vy tady můžete být závislí na někom, tak i lidi můžou být závislí na vás. A to je přesně to, že vy je taháte. A právě o něco přicházíte, abyste to už nedělali. Takže jedno, jestli je někdo na vás závislý, nebo vy na někom. To tady není tak důležité, tady je důležitý pochopit ten rozpad, ten pád. Proč se to třeba právě stalo, jo? Abyste právě objevili tu svoji sílu v sobě a hlavně, abyste nechali druhým najít tu sílu v nich, jo? Takže proto. No a tady je nádherný, nádherný pokrok. Samozřejmě teďko vás to ještě může zastavovat. Není dobré teďko, jakoby, dobře, já už to tady nechci a jdu honem dál, ano. Důležité je tady si to představovat, prociťovat, plánovat, ale ještě moc jako se to po vás nechce, jo, jako kdybyste teďko měli ještě si uvědomit tu pevnou půdu pod nohama, ještě tady můžou být nějaký strachy, takže spíš pozor na tu zbrklost, tohle to může být jako vzdor, dobře, tohle já už nechci, jako to malé dítě a honem si jdu pro jinou hračku, takže takhle ne. Ano, chci něco novýho, ale ujasním si to v sobě, nebo jak to říct, ukotvím si to v sobě, jo, tohle to je hodně důležitý. Paráda, stát se sebou králem, což vy vlastně berete nádherně svůj život do svých rukou. Je to úplně nádherný, jo, nádherná cesta. Takže já ji tady vlastně úplně vidím nádherně, ale je tady důležité si pomáhat formulkou jsem tady a teď. Teď se mi ještě nic neděje, teď jsem ještě šťastná, teď mám ještě furt peníze, ještě furt mám co jíst, ještě furt bydlím. Jo, takže tohle je důležitý si začít uvědomovat, být za něco i vděčný. Jo, to je taky hodně důležitý. A tohle vás přivede na nádhernou cestu. Takže nezoufejte, ať teďko něco spadlo, nebo jste o něco přišli, ono to nějaký ten důvod má. A neříkám, že hned v dubnu, ale opravdu, já bych řekla, už v létě budete vědět, že jste touhletou cestou prostě projít měli a že to bylo to nejhezčí, co jste mohli zažít. I když to teď, prosím vás, nevypadá. Ale zase, jak jsem říkala na začátku, vytahujou to z vás staré strachy, které je třeba si začít pojmenovávat a vyřešovat. Na co si dát pozor? Na psychiku.
opravdu na psychiku. Jo? Pozor na to i, protože nejenom, že jako vaše psychika, ale vy hodně vidíte i do druhých. Vám možná nedělá dobře, když někdo trpí. To může být pro vás spouštěčem, on trpí a mu můžu honem pomoct. Prosím vás, nechte ty lidi trpět. Aby trpěli a vypadli na držku, přesně tak, jak vy, tak si to taky musí najít a nalézt. Jo? Všichni jsme stejní a všichni tady máme stejné úkoly. Takže tady si možná uvědomit, právě od teď už vědět, kdy pomoct, kdy zasáhnout, ale kdy je v tom jakoby nechat. Tohle je hodně důležitý. Jo, netahat každýho z brindy. Tak, a podíváme se na radu. Pro vás. Štědrost. Jo? Dejte ze sebe, prosím vás, všechno, co je ve vás. To, co se teďko právě můžete naučit v sobě a zjistit, jak vlastně funguje ten vesmír, jak fungují tyhle ty energie, tak to potom můžete posílat dál. Jo? To znamená, co vás nezabije, to vás prostě posílí. A můžete pomáhat právě tím, svojí zkušeností, další. Takže už je netahat z brindy, ale ukazovat jim cestu, která existuje. Jo? A to je přesně ono. A druhá rada. Naslouchej. Naslouchat svým pocitům. To je přesně to, co teďko tělo od vás žádá. Abyste se slyšeli, abyste se vnímali, abyste přesně věděli právě, proč se mi tenkrát dařilo a proč se mi teď nedařilo. Opravdu si teďko uvědomovat možná každou myšlenku, protože něco vám to prostě chce sdělit. Ale taky možná máte naslouchat druhým. Možná slyšet mezi řádky, kdy skutečně potřebují pomoc a kdy ne, kdy vás využívají. Tohle to je důležitý, jakoby rozpoznávat v sobě, protože ten vnitřní hlas vám to říká. Jo? Tady mu nepomáhej, tady tě zneužívá. To je taky třeba se naučit slyšet. Jo? Takže ano, běžte k sobě tím vzorem. K sobě, k těm druhým. K těm druhým běžte vzorem. Učte je to svojí, nebo ukazujte jim to svojí zkušeností, ale netahejte je z toho. A pro vás tady taková mantra. Dokud se tvé přání nesplní, s nikým o něm nemluv. Ano, ono je někdy důležité možná jakože mlčet jako v tom směru, že nebudu prozrazovat, hele, já tě tohleto naučím, v žádném případě oni si na to musí přijít sami. Jo? To znamená zase vědět, kdy mám co říct a kdy ne. Jako kdyby si to měli pojmenovávat sami, přestože vy se na ně budete dívat. Jo? Takže v tom, takhle bych to viděla. Jo? To znamená, já třeba taky vidím do rodinných příslušníků, jo? Co je čeká, jak by, co je tam třeba může být, ale já nesmím. Nesmím jim to říct dopředu. Jo? Takže tohleto se po vás chce teď. Jo, oni si to taky musí prožít. Jo? A až třeba potom volají o pomoc, tak teprve můžu sdělit. Ale dříve ne. A tohle to je váš případ. No tak jo. Takže tady vám děkuji za pozornost a loučím se s váma. A vítám tady třetí balíček. To znamená, i tady připomenu, na co si dát pozor a co nepřehlednout vlastně v dubnových energiích. Podmiňování. No, prosím vás, tady ten lev si myslí, že je ovce. Dokud si nenapije z vody, jo, a nezjistí, že je jiný, jo, v tom obraze, v té vody, jo. Takže je třeba právě teď objevit svoji identitu, individualitu, jo, tu svoji, a začít žít to svoje, jo. To znamená, lev kráčí sám. A ovce jsou vlastně ve stádu, jo, kde je to pro ně třeba jakoby taková ta ochrana a bezpečí, ale je třeba prostě už v té vodě vidět svoji pravou tvář, jo, osvobodit se od svých domněnek a začít žít. Začnete běhat, poskakovat, křičet, jo, co vás napadne, tak se můžete právě probudit. Dovolit si být jiný, dovolit si i rebelovat, dovolit si nelíbit se druhým, jo, protože vy takhle právě můžete začít žít to svoje. Takže vy jste prostě jiný a tohle to je důležitý přijmout za své. A my se podíváme teď na daný stav, jo. Chce si mi tady to podmiňování, jakoby jsem sama sebou, jo. Prostě si žiju to svoje, jo? Ať se to druhým líbí nebo ne. Bez podmínek. Slyším svoji duši a následuju ji. Tak, a my se podíváme na daný stav. Tak,
Ano, vám už nedoporučujou ty karty, ten vesmír, vlastně putovat tou cestou, kterou vlastně jdete. A to je právě ano, vy žijete v něčem, co se vám nelíbí, ale bojíte se jakoby z toho vystoupit. Možná se bojíte něco ukončit. Jo? To znamená, jsem v nějakém vztahu třeba, nelíbí se mi to, no ale nějak to už doklepu. Jo? Nebo vidím tady nějaké překážky, majetek, rozdělení, co dál. Jo? A tady ty překážky vlastně vás brzdí. Jo? A tady je důležitý právě si uvědomit, že jste jiní, že máte prostě z toho vystoupit, jo? To znamená už nežít to, co se má po vás, chce možná, ale právě to, co já chci skutečně. Jo? Takže umět si pojmenovávat. To s tím vztahem byl teprve, nebo příklad jenom, jo? Takže nemusíte se tohle držet, ale můžete to mít v oblasti práci. Třeba nelíbí se mi tam, špatně se mnou zachází, ale já prostě, protože tu mám peníze, nebo mě to živí, no tak prostě tady jsem. Ale vám ty karty říkají, že máte z tohohle odejít. A to teď nemyslím tak, že odejdete z práce, ale třeba se tam tomu postavit, jo? Sami za sebe. Teď vám máte tu beranovskou sílu, kdy se máte zastavit sami za sebe, poprat se sami za sebe, jo? Takže tohleto je důležité už v tom nebýt, ale právě z toho vystoupit, vykročit, jo? Vy jste to prostě vzali jakoby za své, vy jste možná na tohleto zvyklí, ale někde vevnitř vás je to právě, kdy něco volá, prostě to mít jinak. A skutečně vy z tohohle máte vystoupit, jo? Takže ať žijete v něčem, co se vám už nelíbí, opravdu nemusíte. Jo? Ten vesmír čeká, až uděláte ten první krok. A věřte tomu, když vy se takhle nádherně rozhodnete, tohle už nechci, chci se osvobodit, tak najednou vám pomůže i ten vesmír. Jo? On nepomůže dřív, dokud my se nerozhodneme a dokud my neuděláme ten první krok. Ale ten druhý nám už vždycky bude pomoženo. Takže tady je důležitý začít. Tak. A pozor na lidi, jo, protože já si myslím, že vás tady můžou hodně zneužívat. Může to být právě v práci, může to být doma, je to úplně jedno, jo. A je tady to, abyste. Mi tady jde prostě, že vy totiž taky do těch druhých hodně vidíte. Jde mi tady i taková ta harmonie, kterou vlastně máte hledat, kterou máte teďko vytvářet. A pozor na lidi, kteří vlastně vám nemusí úplně až tak jakoby dobře radit třeba, jo? Opravdu pozor na zneužívání, pozor teďko na podvody, pozor na to, že skutečně můžete teďko momentálně naletět. Poslouchejte svoji duši, poslouchejte svoje tělo, protože pokud vám třeba bude něco řečeno a vy do toho nechcete jít, tak prostě řekněte ne. Vy se máte totiž naučit říkat ne, nacházet tu harmonii v sobě, ten klid. Takže to, co se mnou souzní, to udělám, ať mi to hlava bere nebo nebere. Jo? Takže tohle je hodně důležitý. Teď, jako kdybyste byli zkoušeni, jo? Pozor i na zprávy vzvenčí, na zprávy kolem, můžou vás rozlaďovat. Nenechte se. Nenechte se. Zůstaňte uvnitř, být svý, jo? Vy totiž teď můžete objevovat svoji vlastní sílu, kdy teď můžete být hodně zkoušení, ale řekla bych, že vy už jste jakoby nachystaní, jako jo, jakoby vnitřně, jako teorii už znáte velice dobře. No tak teď už to dáte jenom do té praxe, jo, jakoby zdravě se naštvat a jít si skutečně za svým. Protože vy máte opravdu skončit všecko, co vás vlastně tíží, co vás nebaví a skutečně sundat i ty baťohy od druhých, který třeba můžete nést za ně, jo. Vy jste v něčem, co vám už neslouží, v čem se vám nelíbí, možná vám v tom i ubližuje se už, jo, že prostě už se necítíte dobře. Už i to tělo to klidně může ukazovat, takže pozor na to. Jo? Tak. Vy to prosím vás dokážete. Vy to dokážete. Může být tady i pomocná ruka někoho. Jo? Může to být nějaká kamarádka, může to být nějaký přítel, může to být prostě nějaký rádce třeba v práci, nějaká autorita, prostě někdo. Když vy se rozhodnete, možná i svěříte, jo? Nebo začnete hledat, tak vlastně vám bude nádherně pomoženo. Tady se stačí skutečně jenom rozhodnout, vnímat ten vnitřní klid, co doopravdy chci, jo? Protože ten vnitřní klid je nejvíc. To je teď opravdu důležitý, aby se tohleto právě nacházeli a skutečně už byli jiný. Už nežijte to, co se po vás chtělo, nebo že tak žijou všichni, skutečně buďte jiný, jste rebelové. Ale na druhou stranu se opravdu připravte na to, že můžete být neoblíbený, jo? To k tomu prostě patří. Možná, že už to tak máte a jenom je tady takovýto potvrzení, že jdete správnou cestou, jo? Protože rebelové to jsou právě ty lvi, jo? Který mají tu lví sílu. A vy teďko můžete vytáhnout toho berana v sobě, jo? Takže nebát se jít za svým, jdete správnou cestou. A pomlouvat vás může kdekdo právě proto, že vám zavidějí. Zavidějí vám tu vaši sílu, protože oni taky touží, ale nemají na to tu odvahu to prostě udělat. Tak je jasný, že o sobě uslyšíte. Ale vy si v tu chvíli poklapejte po rameni a řekněte si, jo, jdu správně.
Jo? Takže tohleto vám bude utvrzovat, že jdete správně. Připravte se na to, že nějaké zkoušky přes ty druhý budou, ale vás to může utvrzovat v tom, že jdete správně. Jo? Protože já to tady vnímám velice hezky. Vám tady jdou slzy radosti, slzy štěstí. Prosím vás, vy se tohohle vůbec nebojte. Samozřejmě, že nějaké ty strachy ještě budou vylízat. Na to se prosím vás připravte. Ty strachy jsou důležitý. Ale zase ne proto, abych v tom strachu byla, ale co se doopravdy bojím? Proč tohle to mě vlastně dohání? Jo? Kde tohle to vlastně začalo u mě? Takže tohle to je důležitý a vnímám tady nejvíc spojit se sama se sebou. Přijmout se sama sebe. Že jsem jiná, být na to pyšná. Ne se toho stranit nebo bát. To je to. Jo, vy budete rebelové, vy budete prostě možná černé ovce v rodině, jo, to je přesně ono, tady je sice lev, ale vy můžete být černý ovce v rodině, jo, takže na to buďte pyšní, protože vy už nemusíte žít to, co vlastně nechcete. Takže vyjděte z toho všeho, co vás tíží, co vás už nebaví. A na co si dát pozor? Abyste nezmeškali. Abyste nezmeškali. Vy totiž teď můžete opravdu objevit tu vnitřní sílu, kterou totiž tam máte a vy máte pouze probudit a začít ji praktikovat, realizovat. Takže opravdu skutečně na to máte. Nádhera. Tak a podíváme se na radu. Jsi vůdce. Krásný. To znamená, skutečně vy si tvoříte. Vy jste ty lvy. Vy jste teďko ty berani, tak to opravdu vemte do svých rukou a začnete si to vytvářet. Zatím teoreticky, ale vy potom dostanete jeden den sílu to začít dávat do té praxe. Ale uvědomte si, vy jste vůdci. Nikdo na vás nemá. A když se stanete těmi vůdci, tak už se přestanete bát. Protože budete držet ten život ve svých rukou. A to je nejvíc. Když si uvědomím, co chci a kam jdu a nenechám si to nikým vzít. Nenechám se zastrašit. Skryté požehnání. Krásné. Prosím vás, vy totiž tady tím opravdu už musíte víc toho, abyste skutečně něco v sobě objevili. A na vás se čeká. Na vás se čeká a na vás čeká zázrak, když to tak řeknu. Opravdu zázrak. Vy budete odměněni, protože vy vystoupíte z něčeho, co vás už ničí. Tak jo, a podíváme se na mantru. Na mantru takovou. Která vám může dodat odvahu. Tak. Svůj život mohu měnit každý den. Také dnes by k tomu byl vhodný den. Jo? To znamená, zase, to je přesně o tom, abyste si vládli, abyste si stali těmi vůdci. Můžete si jeden den stát silnými a vy se budete cítit úplně úžasně, ale druhý den zase můžete být skleslí. Tak abyste věděli, že to prostě v pořádku, protože třetí den se zase můžu rozhodnout a zase se posunout, jo? Takže to není o tom teďko, jakože tak a teď už se mi povede a já si budu vládnout. Ano, ale budete i padat. A na to je třeba se prostě připravit, nebo to spíš přijmout tak, že je to úplně normální. No tak zase zvednu se, že jo, otřepu kolena a jdu dál. Takže takhle krásný. No tak jo. Takže to by bylo pro vás, pro třetí balíček. Já vám tímto děkuji za zhlédnutí. Loučím se s vámi a přeju moc krásný období dubna. Tak jo, tak zase někdy.